Zdravíčko, vítám vás u dalšího dílu z cyklu Vše, co vím o. Tentokrát to bude Vše, co vím o Better Chests. Je to cyklus videí, kde se snažím rozebrat různé mody a vysvětlit každý detail, každou kostku a tak dále. Takže pojďme si povědět vše, co vím o Better Chests. Tady jsou připravené ukázky. Ještě než začnu, abych předešel zvědavým otázkám, tak tady ty věci, na kterých je vystavené, jsou vystavené ty kraftící recepty, jsou z modu Crafting Pillars. A tady mám Carpenter's Safe schovaný pod zemí z modu Carpenter's Blocks, což mimochodem je zrovna minulý díl této série. Vše, co vím o, minulý díl byl o Carpenter's Blocks. Takže pojďme na to. Better Chests. Jako první si pravděpodobně budete chtít vyrobit knihu, ve které je popis jednotlivých kostek, řekněme. Kniha se vyrábí tak, že vezmete obyčejnou knihu a přidáte k ní tady tu věc, která se jmenuje Upgrade Case. A vyrábí se, ten Upgrade Case se vyrábí takto. Jo, ploty, tyčka, dřevo, levná věc a vyrobíte si Upgrade Case. Ten Upgrade Case je zároveň takový polotovar, ze kterého se potom kraftí všechny upgradey a upgradey jsou skoro všechno, co v tomhle modu je. Takže tohle je dost základní součástka. Když tedy pak spojíte knihu s tím upgrade věcí, tak získáte Better Chest User Manual. Bacha na to, že když si ho dáte najít v nej. Jo, tady je Better Chest User Manual, tak když si dáte jeho recept, tak vám to bude tvrdit, že se vyrábí takhle. Ale není to pravda, protože takhle vyrobíte PRC Owner's Manual. Je to prostě chyba v nej, řekněme, nebo chyba v modu, spíš možná v tom Better Chest. A autor o tom ví, bavili jsme se o tom a vlastně říkal, že musím teda vykraftit takto. V knize je potom na 40 stránkách jsou popsány základní informace, to začíná a pak je sekce Upgrade Information, kde jsou jednotlivé upgradey, co stránka, to je jednotlivý upgrade. Zatím ale nevíte upgrade čeho a tak dále, takže to zatím nebudeme hrotit. Tak. Když máte teda vyrobenou knihu a můžete se pomocí ní orientovat v modu, tak celý ten mod se točí tady okolo takovýchto černých truhel. Že jo, jak název napovídá, Better Chest neboli lepší truhly, tak tenhle mod přináší prostě lepší truhly. Ta truhla se vyrábí tak, že obyčejnou truhlu obložíte cobblestonem. Nebo pokud už máte vyrobené normální truhly, tak je můžete na tuhleto truhlu převést tím, že si vyrobíte upgrade. Adjustable upgrade. Adjustable upgrade se pak použije na již existující bednu. Když máte bednu a použijete na ní upgrade, tak z ní uděláte adjustable chest. Jo, ona pak má jiný design, takováhle podivně šikmé jsou ty čtverečky. Jo, normální bedna, takto, dají se stavit vedle sebe. Mají stejnou kapacitu, jak vidíte, 3x9, myslím, ano, 27 políček. A pojďme dále. Když máte tuhle tu bednu černou, tak další věc, kterou asi budete potřebovat, je kladívko. Kladívko je něco jako klíč v Buildcraftu a v dalších modech, je to prostě základní nástroj, kterým se pracuje s těmi kostkami, když je chcete všelijak potom nastavovat. Takže já si jedno kladívko vezmu, jmenuje se Aromic Hammer, protože ten mod vyrobil člověk, který si říká Aroma 1997. Takže máme kladívko, který můžeme manipulovat s bednami. Další věcí, kterou můžete udělat, je, že tu bednu doplníte, obalíte, přidáte tam kůže, stringy a vlnu a získáte adjustable bag, což je v podstatě taková bedna na záda.
nebo na záda, jako ona na zádech, jo, je na zádech, vidíte to, tak je to bedna na záda. A buď ji můžete tak, že ji máte v hotbaru a pravým klikem si ji otevřete a vypadá to jako normální čestka, prostě jste tu čestku jenom přesunuli, že ji máte takhle jakoby vždycky otevřitelnou, protože normální čestku, když máte v inventory, tak ji musíte dřív položit na zem, než ji můžete otevřít. Tohle vlastně můžete otevřít přímo v tom inventáři. A nebo nemusí být přímo v hotbaru, může být jen v inventáři a pak standardně pluskem na numerické klávesnici otevřete tu bednu úplně stejně. Takže to vám zvyšuje něco jako třeba knapsek Tinker's Construct, jo, zvětšuje vám to vlastně inventář, který máte sebou na výpravách. To je možnost udělat tady tu věc. Tak, dostáváme se k další fázi. Standardně, když se řekne lepší čestky, tak si většina lidí představí něco jako Iron Chest. To znamená bedny, s kterým se dá zvětšovat kapacita. Pro zvětšování kapacity tady u tohoto modu slouží tento upgrade, červený. Vyrobíte ho tak, že tu základní upgradeovou šablonu, o které jsme mluvili hned na začátku, že se vyrábí, tady je znova ukázka, jak se vyrábí ta šablonka, vlastně ten polotovar upgradeový, který se jmenuje Upgrade Case, ano, musím si to osvěžit. Tak když ho obložíte dřevem, opět levný recept, tak získáte slot upgrade. Slot upgrade je, když tu položíme bednu zase, tak teď má tu svou kapacitu 3x9. Vezmu upgrade a pravým klikem jednou kliknu. Teď jsem tam přidal jeden ten upgrade a zvýšilo se mi o dalších 9 míst. Přidám tam další upgrade. Už se to takhle divně přeuspořádalo, protože teď už jich tu není 9, ale 13, myslím, že 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jo, a přidalo to dalších 9 míst. Když si najdu ten upgrade, tak je tam napsáno max upgrades per chest 7. Takže do jedné čestky můžu dát maximálně 7 ten upgrade, těch upgradeů. Což znamená, můžu přidat dalších 7x9, to znamená 63 dalších míst, když tam dám všech 7. Takže když tam teďka naklikám prostě všech 7 teoretických, tak tohle je maximální kapacita té čestky. Je to srovnatelné s kapacitou diamantové čestky. Myslím, že je to o malinko menší, že diamantová čestka má 100 něco, těsně přes 100, a tohle má nějakých 90x. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 krát 6. To znamená 30 krát 3, přesných 90. Takže takhle se dá zvětšovat kapacita té bedně. Když teďka vezmeme to kladívko a kliknu na to pravým na tu bednu, tak vidím, jaké upgrady jsou v ní a je tu krátký popis, jak se ty upgrady dají, co se s nima dá dělat. Například shift a pravý klik odstraní jeden upgrade, teď je jich tam 6. Jo, a shift, levý klik odstraní všechny upgrady. Takže teď jsem je odstranil a teď zase ta bedna je zpátky malá. Tady mám těch 7 odstraněných upgradeů. Můžu je tam zase zpátky dát. A teď je zase velká. Jelikož tahle ta bedna, kterou nosím sebou, je taky vlastně tahle ta bedna, tak k ní se ty upgrady taky dají dát. Takže já teď si ji můžu zvětšit, já tu teď nemám zrovna, dá se přepnout nějak na crafting, nepřepnu, takže si vezmeme crafting stolík a když vlezu do craftingu a dám tam tady ten adjustable bag spolu s těmi slot upgrady, tak teď je tady napsáno, jo, když se na to podívám, slot upgrade 1 je tam. Takže teď jsem tam přidal jeden ten slot upgrade. Druhý, třetí, čtvrtý, takže takhle tam nasázím všech těch 7 upgradeů, co se tam vejde. Další už se tam nevejdou, už mi to odmítne. A teď, když mám ten back a podívám se do něj, plumerické plusko, jo, mám na zádech velikánskou bednu. Další hodně velký prostor pro uložení věcí na cestách. Tak, takže většina těch upgradeů platí, funguje i na tu bednu na zádech, i na bednu, která stojí na zemi. Ještě když se podíváme na tenhle upgrade, jo, tenhle nic. Některé upgradey mají u sebe napsáno, že se nedají použít na bednu, nebo naopak nedají se použít na ten back, na to, co mám na zádech.
Takže to je slot upgrade, čili zvětšování kapacity beden. Poměrně levné, žádné diamanty a železo a srandy na železo, jo, protože tady se musí vyrobit ten polotovar, ale víceméně jenom dřevo a železo je všechno, co potřebujete na to, abyste si vyrobili bednu velikou 90 itemů. A tím končí ta podobnost s iron čestkama, protože tyhle ty čestky se dají upgradeovat tak, že vykonávají funkce, jsou aktivní. Tak jako třeba, když si představíte My Factory Reloaded se všemi těmi jejich plantery, harvestry a takovými kostkami, které dělají věci automaticky, tak stejné věci si dají dělat s těmato bednama. Začínáme, jak se to jmenuje, Furnace Upgrade. Když na ten upgrade najedu, zase vyrábí se takhle, vždycky je tam ten polotovar uprostřed, to už nebudu opakovat, plus furnacey a redstone. Bednu mám, tak si vezmeme jenom tohleto, vezmeme si železo třeba. A co to tu máme? Jo, tu mám ukázky, asi jasně, dobře. Jo, a ještě budeme potřebovat. Tady píšou, když se podíváme na ten furnace upgrade, tak je tu napsáno, vyžaduje energy upgrade. Maximum upgrade do čestky 1 se dá dát. Takže to vyžaduje, abych tenhle upgrade mohl do čestky dát, tak tam musí být v té čestce vložený předtím upgrade, který se jmenuje energy upgrade. Energy upgrade je tohle. To jsou block of coal, jo, bloky uhlí, redstone a tak dále, vznikne vám energy upgrade. Ten je poměrně drahý na poměry tohohle módu a často se používá, více těch upgradeů ho vyžaduje. Na ten energy upgrade se dá dívat jako, že to je něco, co do té čestky dodává energii. Pokud to má být čestka, která něco dělá, která nějak pracuje, tak standardně, že jo, když používáte z jiných modů nějaké pracovní kostky, tak musí být napájené. Nebo aspoň se do ní dává uhlí nebo nějaké palivo. Tady to je právě výhoda tohohle módu, že žádné palivo to nevyžaduje, akorát to potřebuje jednorázově ten energy upgrade. Takže zkusíme si s tím něco udělat. Máme bednu. Když do ní zkusím dát furnace upgrade, tak když se podíváme kladívkem, tak se tam nedal, protože tam není ten energy upgrade. Takže energy upgrade je tam a teď furnace upgrade. Jo, jsou tam oba, energy a furnace upgrade. A furnace upgrade z toho udělá pec. Pec, která nepotřebuje energii, která nepotřebuje uhlí, ta čestka teď peče věci. Když tam dám iron ore například, tak mi ho to začne spalovat na iron ingoty. Klasika. Jak říkám, bez uhlí, bez čehokoliv. Relativně pomalu a nedá se to upgradenout, takže to je ta nevýhoda na druhou stranu a proto chápu tyhle ty, celý ten mod, Better Chest, je vlastně jakoby směřován hlavně na ty úvodní části hry, úvod a střed třeba řekněme. Než dojdete k potřebě, že potřebujete hodně rychlou péc a hodně rychle věci zpracovat a velké objemy a tak dále. Tak na to úvodní začátek, jo, vyrobíte si tuhle tu čestku a nemusíte plýtvat uhlím, protože všechno upečete tady v této čestě. To je tahle věc. A má to další, ale má to ještě další funkci, že ono to furt peče dál a dál. To, co tam dám, když tu dám jedno dřevo, tak to dřevo se spálí na dřevěné uhlí, to je jasné. Ale jelikož tu máme i Big Reactors, předpokládám, doufám, mod, tak když upečete uhlí, tak dostanete grafitový blok. A jelikož, jak jsem říkal, ono to peče stále dál a dál, tak vlastně ono toto dřevo celé přepeče až na ten blok. Ze dřeva je charcoal a pečeme dál a z charcoalu je grafitový blok. Jo? Takže to je jistá nevýhoda, když si chcete napéct hodně charcoalu, tak musíte dávat pozor a včas ho vytáhnout, jinak se vám přepeče dál ještě na ten grafitový bar. Stejný princip je cobblestone, který se dá vypalit na hladký kámen a hladký kámen se dále ještě přepaluje na něco, myslím, že z Project Blue, nebo jak se to jmenuje, Blue Power, ještě na stone tile. Takže opět, když chcete hladký kámen, bacha. Naštěstí to funguje tak, že on to bere po těch čtverečcích, takže když tam teďka dám 63 cobblestoneů, tak on nejdřív přepálí
to první okýnko přepaluje teďka. Takže dokud to je cobblestone, tak on to přepaluje na hladký kámen. Ale až je všechny spálí, tak tady to vlastně zmizí. Že jo, když to teď uberu, aby to včas dokončil, tak ten kámen zmizí a pak začne pálit vlastně to další v pořadí. Když tu v tom okýnku není, jo, tak jede dál. Takže se dá tam navalit hodně toho cobblestoneu a nemusíte u toho stát a vytahovat každý kobl, protože on pojede ten cobblestone, dokud ho nespálí vlastně, pokud ho máte v těch prvních okýncích, tak dokud ho nespálí, tak máte klid a musíte přijít až třeba za nějakou dobu a pak to můžete vytáhnout. Takže to je možnost předělat na fornejsku. Další upgrade šikovný je player feeding upgrade. Když si přečtete, to je zrovna ten případ. This upgrade cannot be put on a chest. Čili tento upgrade nemůže být dán na čestku. To znamená, že může být dán pouze na ten adjustable bag. A tenhle upgrade dělá to, že když si ho dáte do toho bagu, musíme zase někde ke craftingu, normálně by mi stačilo to okýnko, které mám v sobě, ale já jsem v kreativu, takže nevím, jak se do toho okýnka dostat. Takže když se tam přidá, tady se podíváme, jo, už tam je napsáno, že to má těch 7 slot upgradeů, což zvětšovalo velikost, a teď je tam ještě player feeding upgrade. A player feeding upgrade, teďka si to asi neukážem, protože nejsme v survivalu, ale když teď do té bedny dám jakékoliv jídlo, například jabka, ale jakékoliv, můžete tam dát prostě co chcete, tak ta bedna číhá, sleduje můj hlad, moje srdíčka, jo, tady tu věc, a jakmile vyhladovím natolik, aby se mi vytvořilo místo pro to jídlo, které je hned první v té bedně, to znamená momentálně tady Apple, ale kdyby bylo třeba tady, tak první, jo, když tu nic není, tak prostě to první v řadě. Když tu bude steak, tak steak vás nasytí na 4 ty stehínka, takže bedna bude čekat, až budete mít 4 stehínka hladu a pak vás automaticky nakrmí z té bedny prvním, co tam je. Jelikož jabko dává, myslím, já nevím, 2 možná ty stehínka, tak až 2 uberou, tak bedna mě nakrmí automaticky. Takže nemusíte si hlídat hlad, stačí mít prostě hlídat si, aby v bedně bylo pořád nějaké jídlo a už se nestaráte, ono vás to automaticky krmí vždycky, jak je příležitost, tak vás to nají vlastně ta bedna. Moc šikovná funkce. Další je, toto je planting upgrade. Může se jít dát do čestky až 5 a nemůže být dán na záda. Když bývá těch upgradeů, že se jich tam dá dát víc, tak většinou to znamená, že čím víc jich tam dáte, tím jakoby větší, silnější je ten účinek, něco v tom smyslu. Tohle to dělá to, že to umí planting upgrade, logicky z toho plyne, že to umí, jo, ještě k tomu receptu, můžete použít jakoukoliv jídlo, myslím, že to je, nebo jakákoliv rostlina asi. Všecko, co se považuje rostlinu, včetně těch orberry bushů a botaniových kytek a tak dále, docela jako široké spektrum, jo, jakékoliv kytky. A vezmeme si ho, co se děje, jo, já jsem v kreativu. Tak to. A tady máme ukázku. Tady je bedna, ve které je voda, to nás teď až tak netankuje. Co je v ní za upgrade? Je v ní 5 upgradeů. Já bych ty upgradey vyndal. A vezmeme si ještě semínka, aby tu někde mohly být. Ne, OK, takže si je vezmeme takto. Tak. Ne. Do bedny vložím semínka. Asi raději hafo. Tak, planting upgrade zase vyžaduje energy upgrade. To už známe, to je tady tohleto. V bedně už energy upgrade je. A rain upgrade, tomu si ještě dostaneme, ale rain upgrade v tomto případě zajišťuje to, že když se pěstuje, tak on hydratuje tu půdu, jo, tak jako byste měli vodu. Tady vlastně nikde žádnou vodu nemám, ani pod tou bednou není voda, není tu prostě nikde voda,
a přesto to zvládne vlastně zavlažit tu plochu. Takže teď tam máme semínka nachystané a já tam dám jeden ten planting upgrade. Jo, a bedna osadí tuhle plochu. Je to na dvě kostky od ní do vzdálenosti. Víme, že tam jde dát až pět těch upgradeů, takže dám tam druhý. Vždycky chvilku trvá, než zabere. A on přidá dvě kostky zase, další dvě kostky na všechny strany. Takže třetí. To už máme šest kostek na jednu stranu, by to mělo být. Přidá další dvě, předpokládám. Teď máme šířku čtyři, ano. Teď máme teda na šest kostek dookola. Jo, obrovské docela políčko. Přidáme čtvrtý, což bude 8. Jo, a došly semínka pravděpodobně. Teď jsem přidal pátý, takže to bude 10 potom šířka. A jo, semínka tu jsou, takže spíš něco, co pak, proč ne? Aha, že by nějaký bug. Kolik jich tam je? Je jich tady 5, takže to by mělo jet. Akorát nejede. Něco se stalo. Jo, už je bere. Někde. Jo, tady. Jo, takže to je celková velikost, čili 10 bloků na každou stranu to zvládne, osadí. To je planting upgrade. Planting upgrade prostě jenom sází ty věci. Pak si ukážeme, co všechno to umí sázet. Tady to s motičkou vyrábí se zase potřebujete obilí kolem toho upgrade caseu. To je harvesting upgrade. Opět vyžaduje energy upgrade, maximum upgradeů 5 a nemůže být na záda. Že maximum 5 naznačuje, že to bude zase stejný, co se týče plochy, zvětšovat plochu. Energy upgrade už tam máme. No a harvesting upgrade, jak vypovídá název, napovídá název, je sklízecí upgrade. Čili s tímto upgradem je to schopno sklízet to obilí. Když už jsme tady je ten teda rain upgrade, což jsem říkal, že když do té bedny dáte, tak vám to zajiští, že je to políčko hydratované. Takže tady nám nic neroste ještě, takže bych tam přidal vlastně, normálně bych tam přidal 5 těch sklízecích upgradeů. Jo, tohle je taková klasická farmářská sestava. Rain upgrade, planting upgrade, harvesting upgrade a potřebujete kvůli tomu i ten energy upgrade, protože ho vyžadují tyhle dva. Teď to bude čekat, jakmile něco vyroste, tak to sklidí a hodí do bedny. Takže v bedně se pak objeví semínka i obilí a máte prostě zařízeno, vystaráno o pěstování. Takže to jsou pěstovací možnosti, pěstovací bedna. A tady jsou ukázky, co to všechno umí. Já si to tu trošku odházím, tohle si nechám, tohle hned tak potřebovat asi nebudu. Takže umí to pěstovat kaktusy a sugarcany. Tady je už něco nastřádáno. Neumí je to sázet, takže je musíte sami vysadit. Tady bude jenom, je tu sice asi planting, ale ten podle mě není třeba. Jenom stačil by ten harvestingový. A čeká to, až to vyroste na výšku 3 a pak to ten horní sklidí, vždycky jenom ten horní. Takže vám to bude chvilku vypadat, že to nic nedělá, protože než to vyroste, ale zafunguje to. Tady to je co za systém? Tady pěstuju a sklízím prostě obilí, evidentně. Co tu je nastrkaného? Jo, kompletní sada 1x1, čili malé políčko, základní. Jo, a tady vidět už výsledky, že to sklízí. Díky tomu, že to z ty semínka sklízí, tak vlastně to je koloběh, že jo, semínek pořád přibývá, protože on je znova vysadí a získá z toho vždycky více semínek, než vsadil. A obilí samozřejmě, moje hodinky píply. Takže tady to pěstuje věci. Tady jsem zkoušel melouny a dýně. Když to uděláte takhle, tak ve chvíli, kdy dozraje ten pahýl, než stačí udělat meloun nebo dýni, tak ho to sklidí a tím pádem to z něj získá semínka. Takže pokud chcete množit semínka, myslím, že to pak získává, tam se vraždí netopír o kaktus. Pokud chcete získávat semínka, namnožit si semínka dýni nebo tak něco, tak asi takhle by to šlo. Ale pokud chcete sklízet dýně, tak tady je jiná lepší varianta. Jelikož to má dosah jenom 2x2,
tak jsou ty samotné rostlinky mimo dosah té bedny, ona na ně nedosáhne. A tady to mám blbě, tady by to chtělo něčím taky zadeklit. A jsou přinucené, aby házely ty své plody vlastně tam, kde už ta bedna dosáhne. Takže v bedně se pumpkiny sklízí, je schopná sklízet pumpkiny. Opět, myslím, že není schopná sázet, protože by vysázela do svého okolí a pak by sklízela rovnou ty pahýry, což by nechceme, takže se musí ručně vysázet, jak jsem říkal, mimo dosah a pak nechat je, aby uzrávaly ty plody tam, kde ta bedna už dosáhne. Tady byl další pokus, že to takhle jako omezím a tady budou vznikat ty, ale opět, než to stačí vyhodit ten plod, tak vlastně ono to sklidí už ten stem, melon stem a sbírá to z nich semínka. To byly melouny. Tady máme mrkve nebo brambory. Mrkve to umí pěstovat i sázet v pohodě, standard. Tady jsou tedy brambory, opět sázet i sklízet umí. Neumí to berrybuše. Tady vidíte, že jsou zdralé a tady nic, nesklízí to nijak. Sklízecí upgrade, tam pro jistotu se podívám, je tam. Neumí to ani nedrvárty a neumí to ani houby. Houby tu jsou a nejsou sklízené. Neumí to ani stromy, kdybyste s tím chtěli něco. Možná by to vysadilo stromy, to jsem neskoušel, ale sklízet je to neumí. Takže tohle všechno se dá pěstovat automaticky. Jídlo, sugarcany, jo, i kaktusy se dá pěstovat pomocí těchto beden a bez energie, bez paliva, čehokoliv. Jednou tam tu bednu postavíte a jede na furt, sklízí. Akorát musíte jednou za čas přijít a vyprázdnit, aby se neucpala tím vším, pak se to zastaví, samozřejmě, když to nemá kam dávat. Jestli nám tady už něco vyrostlo? Ne, nezdá se. Tak, takže to by bylo zemědělské upgrady na bedny. A máme tu podobně vypadající, nenechte se zmást, tohle je feeding upgrade. To obilí je tak jako do kříže kolem, tady je taky obilí, ale to je všude kolem. Jo, tyhle dva se trošku pletou, sklízecí upgrade se dělá podobně. Feeding upgrade, zase jeden upgrade a nemůže být na zádech, je věc pro pěstování zvířat. Tady je milion kráv, já si stáhnu lasitost. Teda milion, je jich tu asi 50. Uprostřed je bedna. Kde je? Teď tu byla. Vidíte ji? Tady je bedna, já to můžu v kreativu je zabíjet jednoduše, nemůžu, co? Bych potřeboval nějaký mečík lepší, zkusíme. Co je meč? Sword. Kdybych si vzal nějaký tinkersácký, brutální, je tu něco hodně šíleného. 4,5 a tak, 9 a tak, Shiny Broadsword, že by. Tak zkusíme tenhle. Já je tady trošku vyčistím. A rozkopl jsem tu bednu. Haha. OK, můžem si to ukázat klidně, kde to jsem, tady, na ovcích. Bedna obsahuje feeding upgrade a je naupgradeovaná, aby měla hodně místa. V bedně jsou to, čím je množité, že jo, pro ovce je to wheat, pro krávy taky a bedna je prostě množí. Množí je tak dlouho, až jich je tolik, kolik je nastaveno v konfiguračním souboru, a pak přestane, aby se to nezaplnilo. Takže když se podíváme na F3, tak je tam, tady je napsáno 86 entit, ale mělo by jich tam být asi 50. Při 50 se zastaví, krav by taky mělo být kolem 50, ale ukazuje to zajímavě 76, nevím odkud to bere. Možná tam ty teď rozsypané věci. Při tom množení z nich vypadávají dokonce i ty XPčka, ale zůstávají tam ležet, že jo, to už je na vás, jak si je seberete.
A má to dosah 3 kostky na každou stranu od té bedny. Takže když dáte bednu doprostřed, tak vlastně máte prostor 7x7, ve kterém ty zvířata je to schopné rozmnožovat. Když to bude větší, tak to zvíře může se zatoulat dál a tam na něj ta bedna nedosáhne, tam ho nerozmnoží vlastně. I když to ona sama samozřejmě si hlídá, kdy je to zvíře ochotné, že jo, nedají se rozmnožovat příliš často hned těsně po sobě, musíte počkat, když jednou rozmnožíte, tak zase chvilku trvá, než na ně můžete použít ten vít. Takže to ta bedna všechno zohledňuje a množí prostě zvířata. Tím pádem ideální na propojení tady s touto bednou, která bude dodávat obilí, a tahle bedna bude množit. Tak, čili to je ten feeding upgrade. Umí to množit krávy, slepice a ovce, co vím. A jdeme dále. Tady je další upgrade. Ten se jmenuje Animal Upgrade. Vyžaduje Energy Upgrade a nemůže být dány na záda. Animal Upgrade má v zásadě dvě funkce. Umí dojít krávy a stříhat ovce. Bedna má stejný dosah jako tady ta, to znamená 3 bloky na každou stranu, takže tahle ta bedna má jenom 3 bloky sem, v podstatě jakoby do půlky té díry, ve které jsou krávy. Když do té bedny dáme, potřebujeme bucket, když do ní dáme kýbl, kybelík. Podívám se dovnitř, jo, tady už je všechno připravené, je tam i ten animal upgrade vložený, takže jakmile já do té bedny vložím kybelíky, tak by se krávy měly začít dojít. Blik, to šlo rychle, jo, a mám mlíko. Naplní to prostě všechny kybelíky v té bedně mlíkem. A to tady z té části vlastně podojilo krávy některé z nich automaticky. Totéž je tady s ovcemi, kde je, není animal upgrade, aha, kde si ho vezmu, tady si ho vezmu, já ho mám, nemám. Vezmeme tam animal upgrade, ovce jsou barevné, mají všechny vlnu a ve chvíli, kdy tam teda vložím animal upgrade, cvak, jo, a půlka na vzdálenost tří kostek je ostříhaná a vlna je zde. Až jim zase ta vlna doroste, zase je to cikne. Kdykoliv nějaká ostříhatelná ovce překročí tu hranici, že se dostane, sledujte tu zelenou, jo, a je ostříhaná. Že se dostane na tu vzdálenost, na kterou funguje ta bedna, tak ji to ostříhá. A vstříhá to, jak vidíte, i jednu kostku pod a jednu kostku nad, myslím, že jakoby 3x7 je ten jo, 7x7 krát 3. Je ten čtverec, ve kterém to, nebo čtverec to není, ve kterém to pracuje. Takže ta bedna by třeba mohla být tady na té bedně postavená. Navíc tyhle bedny se dají otvírat, i když nad nimi něco je nezavazující. Jo, můžete otvírat bednu takto. Takže to je ten feeding upgrade a animal upgrade. Takže můžete automaticky dojít mlíko a stříhat vlnu. Mlíko nic moc, protože se to musí do těch belíků, takže by se k tomu muselo udělat nějaký systém, který to bude do nějaké nádrže z těch belíků asi vysypávat nebo něco takového, ale na vlnu je to skvělé. Další upgrade je tady ten killing upgrade. Vyrábí se takhle z libovolných mečů. Dá se tam, myslím, nejlevněji i dokonce dřevěný meč tam můžete použít. Myslím, že to nežere meče z Tinker's Constructu. A ten, jak název napovídá, killing upgrade zabíjí zvířata. Podíváme se do téhle bedny, jasně, killing upgrade pravděpodobně vyžaduje, killing upgrade vyžaduje, ano, energy upgrade zase a nemůže být na zádech, takže nemůžu chodit přírodou a zabíjet kolem sebe všechno. Takže když teďka do té bedny dám ten killing upgrade, opět stejný dosah jako ty ostatní bedny, to znamená 3 kostky daleko, takže zhruba půlka tady toho, tak půlka tady té díry lehne, krávy to zabije. Takže dávám tam upgrade. Jo, a je po nich. Zabije to teď ty další. Prostě na ty, které vlezou na ten prostor 3 kostek. Tady ty nějak se zdá, že unikají. A jak vidíte, ani to z nich nezbírá ty věci. Ty věci zůstanou ležet na zemi. Jo, všechny stejky a kůže
nejde to do té bedny. To je třeba vyřešit jiným způsobem, jak si budete sbírat ty věci. Vakuum, hopper například, nebo ještě se dostaneme k tomu, že je tu i právě vysávací bedna, která funguje podobně jako vakuum hopper. Ještě taková věc, že počet těch upgradeů maximum jsou 4, které do té bedny můžu dát. Takže tady mám, aby bylo hodně místa, tady mám nutný energy upgrade kvůli tomuhle, takže ještě by se mohl dát ten čtvrtý, ten vysávací upgrade a ta bedna by pak zabíjela i vysávala, takže se dají ty funkce spojovat. Tak jako pěstovací bedna sází, sklízí i udržuje hydratované, tak tady to takhle funguje. Ještě si vzpomínám, když už jsem tady a vidím tady tu bednu. Jo, to je bedna s čistým rain upgradem, dešťovým, co má udržovat hydratovanou, jo, hydratovanou hlínu. A ta funguje tak, že když si přečtete v té knize popis, jak funguje, tak tam píšou, že když prší na tu bednu, tak ona dokáže naplnit vodou kbelíky, které jsou v ní. Ale mně se to chovalo tak, že to plní kbelíky prostě bez ohledu, jo, vidíte, jo. Prostě to plní kbelíky vodou. Když tam dáte kbelíky, tak vám je to naplní vodou. Tu vodu to nikde nemá okolo, ani pod tím není voda, nikde není voda, ani neprší. Takže asi ani ten déšť není nutný. To byl kec, anebo možná protože jsem v kreativu, nevím. Jo, plní, takže dvě verze. Podle knihy má to dělat, když na něj prší a reálně prakticky to dělá, i když neprší vždycky. Prostě naplní kbelíky vodou. Jo, tady vlastně ještě důležitá poznámka, pokud chcete, aby ten rain upgrade teda fungoval tak, že vám bude hydratovat to políčko, tak v té bedně musí být jeden kbelík s vodou. To je ta voda, ze které se to hydratuje vlastně. To jsem zapomněl. Tak. Takže zabíjecí upgrade postupně, no, krávy už vyzabíjel. Ještě ten upgrade funguje tak, že vždycky dvě dospělá zvířata nechá, aby se mohly množit. Nezabíjí malé a... Jo, teď je pozabíjel všechny a už jsou dvě a ty už nezabije, ty nechá, aby se mohly množit. Takže ovce jsme ostříhali, množí je to, jasné. Tady jsou slepice, kde to je zase, ale jsou tu, že jo, slepice se množí semínkama, takže tam, jsou tam naložené semínka a ono to množí slepice. A teď si můžeme ještě rozebrat více ten killing upgrade. V téhle bedně... Nedáme tam zatím, mám killing upgrade, mám, OK. Nezabíjí to jenom ty hodné moby, ale dá se to použít i třeba v nějaké mobtrapce na zabíjení zlých mobů. Já tady mám, jo, já jsem v peacefulu. Já si tady naspawnuju nějaké ty pigmeny. Jo. Když teďka dám do tady té bedny ten zabíjecí upgrade, tak na vzdálenost 3 kostek zabije všechny pigmeny, co tam jsou. To už jsme viděli na těch zvířatech. Všimněte si, všichni mají diamantovou helmu, chainovou košili, železné boty, železné kalhoty, kožené boty, zlatý meč. Jo? Všichni mají něco, co by mohli dropnout. Já tam teďka dám killing upgrade. Načež to teda půlku z nich asi vykiluje. A vypadlo z nich zlato klasicky a zkažená kůže. Normálka. No, teď je to bude zabíjet. A existuje možnost, já to teď zase tady odsud vyndám. Nechám si tu naspawnovat další. A dostáváme se k dalšímu upgradeu a to je AI upgrade. Mám tu někde tady. Jo, jakože umělá inteligence, Artificial Intelligence Upgrade. To dělá, vyrábí se to, už to je docela dražší, 2 diamanty a zlato. A to je upgrade, který když dám do bedny, ve které je Killing Upgrade, já to teď zastavím, tak ta bedna se chová, asi zjednodušeně bych řekl, že se chová jako hráč. Takže když zabije moby, tak z nich vypadnou i takzvané ty rare dropy, vzácné dropy. V tomhle případě by z nich měly padat ty meče a obrnění a tak dále. Když tam dám jenom ten killing upgrade bez toho AI upgradeu, tak je to zabije a nevypadá. Je to jako by se zabili třeba pádem z výšky, že je nezabije hráč prostě, takže z nich pak nepadají ty vzácné upgradey. Takže tady je ten AI upgrade už tu je, jenom teda tam přidám ten killing.
a ještě zase půlku z nich sejme. Jo, a jak vidíte tentokrát, a navíc ještě XPčka, které normálně z nich nebyly, a jak vidíte, jsou tu ty jejich jednotlivé brnění, tu zůstaly. Jo, zabíjí je to prostě, padají z nich ty rare dropy. Takže tady ta kombinace se může hodit právě třeba do mobtrapky, když chcete, aby z nich padaly i nějaké vzácnější věci, tak si tam dáte ten AI a ten killing upgrade a jedem. Myslím, že to funguje tak, že vždycky jakoby ono jim to zkusí sebrat 20, teda 10 srdíček, 20 jakoby těch zdravotních bodů na jeden pokus. Takže třeba když je tam Enderman, který má přes 20, tak ho to na dvakrát zabije. Nejdřív on zařve, ubere mu to těch 10 srdíček a pak po druhé ho to sekne a teprve pak ho to zabije. Takže někdy to trvá chvilku. Když je to odolný boss, odolný teda mob, tak ta bedna ho zabíjí jakoby dlouho, na několik seků, řekněme. A padají z nich tady i hlavy, jak vidíte. Když je to v tom právě s tím AI upgradem, tak i prostě všechny vzácné dropy, což jsou i hlavy. Ježišmarja, to jsem si pomohl s XPčkama. Tak, takže to by byl killing upgrade. A jdeme dále. Tím pádem pomocí v zásadě několika beden můžete na začátku hry mít teda rozjeté jídlo, můžete mít kaktusy, můžete mít sugarcany, můžete mít melouny a dýně, můžete si namnožit krávy bez toho, abyste u toho museli stát a množit, namnoží vám to samo a při 50 krávách se to zastaví, a ovce a slepice, všecko samo. Dáme si ráno a jdeme dál. Máme tu, jak tomu říkají, kolektor upgrade, vyžaduje energy upgrade a do čestky se jí dá až 8 nacpat. A není to napsáno, že to nemůže být v té bedně na zádech, takže jde to dát i do bedny na zádech. A kolektor upgrade, to je právě ten vacuum hopper. Jo, čili upgrade, který způsobuje, že ta bedna dokáže ze světa kolem sebe vysávat věci a ukládat je do sebe. Takže když se podíváme zde, tady není ten zatím, jo, on vyžaduje energy upgrade, aha, takže energy upgrade tu máme. Já si tu vyzvednu nějaké zlato a zkusím ho tu trochu rozházet kolem. Bychom viděli dosah tohodle. Jo, hopru vakuového, či jak to nazvat. Pořádně to tu naházím, klidně druhý stek ještě. Já teď nevím, jaký dosah to vlastně má, tak zkusíme. Tady v rohu ještě nic není. Tak to prostě experimentálně zjistím. Tak, jo, ale teď to chci nesebrat hlavně. A dostanu tam teď ten, dáme tam jeden, pokud se zadaří, nezadaří, je tam jeden. Vyčistilo to, typuju, že tak asi jednu, až asi jenom jednu kostku kolem. Jo, dáme tam druhý, jo, vyčistilo to dvě kostky kolem. Třetí, teď to jsou tři nebo čtyři, tři kostky, tady ještě na čtvrté kostce jsou. Takže maximum bude, když tam dáme těch 8. Tak to zvládne těch 8 kostek kolem sebe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a na deváté řadě zůstala ležet. Jo, takže plocha 8 kostek kolem, což znamená 2x8, 16, 17x17, 17, obrovský čtverec a to zlato je teď uvnitř. Jo, nasává to. Takže opět vhodná kombinace datosem k těm kravám, které zabijete a padají z nich kůže, které zůstávají ležet na zemi nebo tady k těm do té mobtrapky a tak dále. Pokud vám zbyde místo na ty upgradey přímo v té bedně jedné, tak tady by to šlo přidat. Ale jo, ano, tady by to šlo přidat a vlastně měla by spojenou funkci. Takže to je ten nasávací upgrade. Vyrábí se z hopru a perly a redstoneu. A máme tu cobblestone generator upgrade. Z názvu je to celkem jasné. Takže jo, potřebujete kobly a ty kyblíky na výrobu a tady ho máme už vložený
A aby to začalo fungovat a generovat cobblestone, jak vyplývá z názvu, je třeba tam vložit jednu vodu a jednu lávu. Ty se nespotřebují, ale musí tam být. Jakmile je máte, tak vám to generuje cobblestone. Opět jednoduché, pro začátek se to hodí. Není to extra rychlé, nedá se to zrychlit, nedá se to nijak prostě upgradenout. Tohle je všechno, co to umí. Dělá to cobblestone touhle rychlostí. Takže cobblestone generator pro začátek hry, pro začátečníky. Tak, tohle je redstone upgrade. Obalíte redstone a má ten polotovar. A redstone upgrade dělá to, že když otevřu, on to nebude vidět, protože se mi objeví okno, navíc tam není vložený, když teď tam je nic. Když tu bednu otevřu, nic se neděje, tady ty, jo, je tu natažený redstone a jsou tu lampy redstoneové, takže kdyby tam byl redstone signál, tak se to rozsvítí. Nerozsvítí se nic, protože tam není ten upgrade samozřejmě. Takže upgrade si, jo, a jinak k tomu nasávacímu upgradeu, tím pádem, že jde dát i na záda, tak předpokládám, že pak funguje jako magnet klasický, že vám teda stahuje věci do té bedny na zádech rovnou, nasává, když pak chodíte po světě a máte na té bedně tady ten upgrade, ten nasávací. Tenhle upgrade teďka, který probíráme, ten redstoneový nejde dát na záda logicky, protože když ho tam dáme, jo, nevyžaduje nic, stačí ho tam dát. A teď, když tu čestu otevřu, tak se tu rozsvítili dva, vlastně síla signálu 2 z toho redstoneu jde z něj. Dva je, když se dívá jeden člověk a mělo by to podle toho, co píše manuál, tak by to mělo, ten síla toho signálu měla být uměrná tomu, kolik lidí se do té bedny zrovna dívá. Takže když jste na serveru a 8 lidí se dívá do jedné bedny, tak by to tu mělo mít asi 10, předpokládám, že každého člověka bude jeden dílek, takže pak to má sílu 10. Dá se to využít asi na nějaké pasti, že někdo otevře bednu a tím pádem ho to nějak zabije, protože vlastně redstone signál z té bedny, jo, něco sepne. Tohle je glowstone, se obalí a máte light upgrade, což je jednoduše bedna, která svítí. Takže si dáme půlnoc, vytáhnu si light upgrade, dám ho do bedny, chvilku ona přemýšlí, to a blík. A ta bedna sama o sobě svítí. Svítí stejně jako kostka glowstone by to mělo být, co se týče intenzity. Už vidím výčky, tak si dám peaceful zpátky. Takže můžete mít svítící bednu. Hodí se to do skladu třeba, že nemusíte řešit osvětlení, svítí samotná ta bedna. Tak dáme si zpátky den. Takže to je svítící upgrade. Už se to blíží, je to dlouhé. Ale dejte si pauzu, zastavte si video a pusťte si ho zítra, třeba zbytek, chcete-li. Tak, tady máme komparátor upgrade. Opět název je celkem napovídací. A komparátor upgrade dělá z bedny, jinak jak vidíte, jo, takhle se to kraftí. A tady mám bednu, kde je komparátor a natažené klasicky svítící redstone lampy. Tak, kdyby to byla klasická dřevěná bedna, tak ta funguje automaticky, čím víc věcí v ní je, tak komparátor z ní pak ukazuje, jo, sílu signálu. Tyhle ty bedny bez toho komparátorového upgradeu nemají tu funkci, že se dá zjišťovat, kolik vněvních věcí komparátorem. Tady už je komparátor upgrade, takže klasicky, logicky, co tam budu dávat, meče se asi nestekujou, tak něco, co se nestekuje, dobré, dám tam jeden meč a už nám svítí dva. Jo, a jak jich bude přibývat, jak se to plní, tak signál stoupá. Celkem jasná věc. Až je to plné, tak je signál maximální 15, síla 15, síla redstoneu. Tak jako ve vanile v podstatě, klasika. Takže komparátor upgrade způsobuje, že ta bedna se dá číst komparátorem její zaplnění. Tohle to je void upgrade a opět, jak název napovídá, když to dáte do bedny, tak se z ní stane odpadkový koš, ta bedna všechno zničí, cokoliv do ní dáte, když je na ní void upgrade, tak prostě vyhodí do voidu, zničí. Takhle se to kraftí,
Můžu to zkusit tady zrovna na tebe, někde mám teď ty meče, která teď to ukazuje, že je plná. Klikneme na ní Void upgradem, blik a je prázdná. Meče to zničilo, ukazatel ukazuje, že je prázdná. Void upgrade. Tohle to je unbreakable upgrade. Obloží se obsidiánem a asi to tady radši vemu. A způsobuje, že je bedna nerozbitná. Odolá výbuchu creepera, TNTčka, dokonce draky nezničí ani jak se jmenuje, Witherboss. Takže teoreticky z takových beden se dá postavit klec na Witherbosse, místnost, kterou on nerozbije, protože je z beden, které jsou nezničitelné. Tahle bedna nemá žádné upgradey. Mám tady. Vezmeme si TNTčko a flinta a do bedny vrazíme nějaké glowstony, ať je vidět, že to z ní vypadne. Jo, v ní glowstony jsou, dobře. Takže prostě TNT. Zapálíme. Bedna vybuchne. Bednu to nezničí, ale jakoby to vykopne. Jo, zůstane vykopnutá a vypadnou z ní ty věci, které v ní byly. Dáme tam teď bednu zpátky, tentokrát ovšem do ní dáme unbreakable upgrade, dám do ní znova glowstone, dám na ní TNTčko, odbachnem ho a když jsem to dělal poprvé, tak mi to udělalo bug, tak jsem zvědavý, jestli to udělal znova, udělá to znova. Ta bedna přežije, všechno v ní je v pořádku, ale záhadně se zduplikuje, takže jsem právě získal tím výbuchem další bednu. Jo, to je nějaký bug, který mi nevadí, že jo, přidává bedny, teoreticky se takhle dají duplikovat, i když je levnější si tu bednu vyrobit, než vyrábět TNTčko asi a takhle si ji duplikovat. Ale mám teda druhou bednu, předpokládám, že v ní není ten obsah. Jo, takže malý bug, ale jinak teda tady ten Unbreakable upgrade udělá to, že je nezničitelná. Dá se dát i na ty záda. A pak prej to například, když spadnu do lávy, tak to v lávě nezhoří. Je to nezničitelné, pak ten batoh. Teď jsem ztratil orientaci, kde to jsem, tady zpátky. Takže unbreakable. Co to máme dále? Tohle je player upgrade. Vyžaduje unbreakable upgrade. A nemůže být daný na záda. Player upgrade ten vám neukážu, protože ten, když dáte do bedny, tak to způsobí, že do té bedny se dostanete pouze vy a administrátor serveru. Má to význam pro multiplayer, že vám ostatní nemůžou do bedny, zamknete si ji vlastně na sebe. Ten, kdo ten upgrade do bedny dá, tak vlastně si ji zamkne na sebe. A vyžadujete, aby v ní byl ten unbreakable upgrade, tudíž ostatní nemůžou přijít s krumpáčem a vykopat vám tu vaši bednu nebo něco takového, nebo ji rozbít a dostat se k tomu obsahu tím, že ji rozbijou, protože je nerozbitná díky unbreakable a díky tomu player upgrade se ani neotevře ostatním hráčům. Tohle je zajímavý upgrade, ticking upgrade, vyžaduje energy upgrade, nemůže být na zádech. Nepovedlo se mi ho vlastně zprovoznit. Mělo by to dělat podle manuálu to, že když ho dáte na bednu, tak ta bedna se chová v podstatě jako váš inventář. To znamená, když do ní dáte věci, které něco dělají pouze v inventáři, tak by to v té bedně mělo fungovat. Příklady, které mi zatím napadly, jsou tyto. Stinker's Construct věci, které mají auto-repair, mají na sobě ten mech, to by mělo způsobovat, že se stále pomalu opravují. Udělal jsem si krumpáče, dal jsem na ně mech, poškodil jsem je, dal jsem je do bedny s upgradem, neopravují se, nefunguje, nevím. Další věc, dá se dát na Tinker's Construct nástroj, se dá dát baterka a ona se vlastně pak dobíjí. Ale zase jenom, když to máte v inventáři a když tu je, tady mám wireless charger, který je zapojený, čili bezdrátovou dobíječku. A když takový krumpáč mám u sebe, tak on se dobíjí. Když ho ovšem dám do té bedny, na které je ten upgrade, tak opět nedobíjí ho to. Tady je vidět, že je to nabité na 18200, což se nabilo, když jsem to měl. Jo, když jsem to měl v inventáři, ale v bedně nefunguje. A do třetice, co mě napadlo, ještě do čtvrtice. Do třetice mě napadlo z botanie, zase mana steel pickaxe. Pokud máte u sebe mana tablet, který je nabitý, tak ten tablet ho opravuje.
automaticky tou energií, tou manou vlastně, podobně jak tady ten bezdrátový. Opět, dal jsem do té bedny i ten manast, i ten tablet, i ten poškozený pickaxe a neopravujou se. A poslední varianta je Repair Talisman z Project E, který umí opravovat obyčejné nástroje, takže tu mám poškozené Diamond pickaxy. Dal jsem tam obojí, i poškozený pickaxe, i ten Repair Talisman a opět nic takového. Takže jestli máte nějaký tip, co by se tam dalo ještě jiného vyzkoušet, nevím teda, co měl autor na mysli, k čemu teda vlastně jinému to má sloužit. Jo, ale idea je taková, že to má teda ty věci, které se chovají speciálně v inventáři, tak se to má pro ně tvářit, jako že to je ten inventář. Takže tak. Poslední 4 upgradey, hurá. Máme tady Resupply upgrade. No, neoblíbil jsem si ho. Týká se zase toho adjustable bagu. Vezmeme si cobblestone a vezmeme si resupply upgrade. Dá se tam dát jenom jeden a to je ta varianta, tento upgrade nemůže být použitý na bednu. Jo, ten je vyloženě určený pouze pro ten batoh na zádech. Jak ho tam dám? Vezmu si zase krafták. Do craftingu položím ten bag a resupply. Resupply je tam a mám tam teď resupply. A resupply dělá to, že když v tom bagu něco máte a já si teďka vezmu další jabka, jo, tak mi je to, co nesebere, jo, ono je to automaticky, ano. A teďka mi to dalo z té bedny, tady je teď 32. Jo, jakmile máte to, co je v bedně, jakmile to máte někde v inventáři, tak on vám pořád pomocí toho, co je v té bedně, tak z té bedny bere a doplňuje vám to vždycky na celý stek, abyste toho měli. Když vezmu půlku těch jablek, jo, vidíte, a hned mi to doplnil, tady už se ztratili všechny, které tu byly, jo, a doplní mi to. Je to docela právě blbé, zrovna když máte na tom bagu, je to dobré samozřejmě, že tam dáte cobblestone a stavíte něco. Tak máte hafo cobblestone tady a jenom jeden z těch cobblestone v inventáři, nezabírá vám to celý inventář, všechny ty kobly jsou vlastně tady v tom, máte je na zádech. A jak ten kobl používáte, tak ono vám to furt doplňuje automaticky z toho, co máte na zádech, abyste tam měli celý stack. Takže když něco stavíte, tak na to se to docela hodí, že to udržuje prázdný inventář vlastně. Ale když tam máte právě tu krmící upgrade, že chcete, aby vás to krmilo, mám tam třeba jabka a najdu na zemi jabko a vezmu jedno jabko, tak mi k němu automaticky z těch zezad přiskočí dalších 63 jablek, jo, a doplní se mi to tady. Já bych to chtěl spíš naopak, aby to jabko automaticky se hodilo na záda, že jo, když chci, aby mě to krmilo, tudíž to chci mít na zádech ty jabka a ne v inventáři. Takže v této kombinaci, když tam máte to krmení a ten resupply, tak podle mě to má jistou si nevýhodu. Ale nastavení šikovné. Dokonce můžete mít těch bagů více, já si ho můžu namnožit, mám teď 2. Předpokládám, jestli jsem ho namnožil i s obsahem, jo, takže tady si vydáme jabka, dám si tu třeba kobl a mám teďka jeden bag s koblem a druhý bag s ničím, s jabkama třeba, jo, ten je jablečný, tenhle je koblový, mám 2, ale plusko vleze myslím do toho, který je první v řadě, to znamená momentálně do toho koblového, když ho chci se rychle do něj dostat. Takže pokud chcete opravdu velkou kapacitu vložnou, tak můžete mít těch bagů plný inventář. Každý z nich naupgradovaný na těch 90 políček. Masakr. Tak, to by bylo, to je asi on, že? To byl ten resupply, jasně. Teď jsme se dívali teď. A máme tu mining upgrade. Vyžaduje AI upgrade a nemůže být daný na záda. A má trošku zavádějící název. Z názvu by se dalo čekat, že ta bedna kope, že ji někam dáte a bude dělat pod sebou díru nebo něco takového. Ovšem není tomu tak. Je to o tom, že do toho
do té bedny můžete dát, jo, já si vezmu kladívko, jak jsem na tom, co tam mám, jo, mám tam, jo, AI upgrade a mining upgrade, a do té bedny můžu vložit nástroj, diamond pickaxe a například orečka, a on ten nástroj použije na ty orečka, vytěží ty orečka, jo, tím nástrojem. Nemusí to být nutně orečka, můžu tam dát lopatu a těžit, já nevím, něco lopatou, ale to nedává moc smyslu. Sekírkou by to šlo asi, že když tam dám sekírku a dám tady oak wood, tak on mi to přeseká na planky, jo. Ale ukážem si verzi, teda když tam dám redstone teďka, tak ono začne prostě těžit. Je to šikovné v tom, že ten nástroj může být například fortunový, a tím pádem vám to dáte do bedny, co potřebujete fortunem, a ono se to v té bedně magický chvíli počkáte, přijdete si a máte tam hotové redstony nebo diamanty nebo co potřebujete fortunem. Bohužel to neumí nástroje z Tinkersu, ale umí to všelijaké jiné. Z dalších modů jsem viděl, že by to snad mělo zvládat. Takže je pak třeba dořešit, jak řešit to, že ten nástroj se nějak opotřebovává. Takže ideálně z nějakého modu najít něco, co se neopotřebovává třeba. Nebo pak už složitý systém, kdy vytahujete z bedny nástroj, dobíjíte ho někde bokem, pak zase vracíte a tak dále. Ale dá se teda takhle hezky fortunově automaticky nasekat věci. A máme tu peříčko, což je lightweight upgrade. Píšou, že nemůže být použitý na čestku, takže opět pouze na ten bag. A ten způsobí to, že vás zrychlí, že to jako vlastně ten batoh odlehčí a tím vás zrychlí. Takže si ukážeme ukázkově, já zase zařídím den. Takhle jdu normálně, takhle sprintuju. Jo? Tohle je normálně rychlost, když mám teda ten bag. A když si tam teď přidám to peříčko, nedá se to stupňovat, dá se to tam dát jenom jedno na ten adjustable. Takže mám teď lightweight upgrade. A teď jo, to udělalo tenhle efekt, takhle chodím a takhle běhám. Je to rychlejší. O 40% myslím píšou v knize, že to zrychluje. Když už jsme v tom, tak tady se dá ukázat potom, jak z toho ty upgradey odstraňovat z toho adjustable bagu. Přidávají se v craftingu, to jsme si ukazovali, dáte to vedle sebe, stačí i ten crafting, co je přímo ve mně, nemusím ten velký. A když to chci vyndat, tak si dám do hotbaru jak kladívko, tak ten bag a kliknu se shiftem na ten bag, ano. A tady zase už fungují ty shift right click, shift left click, kde to můžu bez ničeho klikání, můžete disablovat ty upgradey. Dají se i teda pak enablovat, ale teď to jde docela, ale často mi dělá, že to strašně rychle přepne a zase znova zapne, takže musím se snažit, jo, rychle krátce kliknout. A se shiftem je můžete zase odstraňovat, oni se vám dají do inventáře, ty co z toho vytáhnete. Takže tak se pracuje s upgradeama na té bedně. To byl peříčkový upgrade a poslední upgrade je blocking upgrade. Dají se dát až 4 do čestky a nemůže být daný na záda. Ten využijete k tomu, když chcete v bedně část té bedny zablokovat, aby k ní nemohly například pipy nebo hopry, nebo jo, z vnějšku se nedá dostat k části té bedny. Když se podíváme do té bedny, normální malá bedna, a u toho píšu ještě, že to vyžaduje slot upgrade, ten zvětšovací. Teď to tam dát nejde. Logika je taky v tom, že tam jde dát 4 upgrade na čestu. A jeden ten upgrade zablokuje jednu řadu, to ještě uvidíme a to ještě dovysvětlím. A teď tam jsou jenom 3 řady, takže kdybych tam chtěl zablokovat 4 řady, protože můžu dát 4 upgrade, tak to nejde. Proto asi to vyžaduje ten, že tam musí být aspoň jeden ten upgrade velikosti, aby to mělo 4 řady těch míst. Jo? Takže když tam teďka dám jeden ten slot upgrade, tak už to má ty 4 řady. A když tam teďka dám jeden blocking upgrade, nebo dáme tam teď nejdřív takhle. Tady mám udělanou, že jo, lineu, je tu servo, které je nastavené, aby neustále vytahovalo věci z té bedny. Takže vrazím do bedny třeba, já nevím, iron ore a ono to začne vytahovat co 4 sekundy, 4 kousky nebo tak něco. Jo, iron ore jede ven. Dám tam teďka jeden blocking upgrade a tím jsem přestane to vytahovat, protože jsem zablokoval jednu řadu
věcí. Já se tam dostanu, můžu s tím cokoliv, ale zvenčí se tam nedá dostat. Takže se dá takhle hezky, můžete mít v bedně něco a něco a chcete vytahovat jenom jeden druh té věci, tak nemusíte whitelist a tak dále, ale můžete to definovat jakoby místem. Takže když tam dám všechny čtyři, co tam jde dát, tak budou zamknuté všechny čtyři. Ale když tam pak dám teda další ty velikostní upgradey, jo, tak takhle vlastně prostě jeden ten blokovací upgrade zablokuje 9 pozic. Takže teď je tady 4x9 zablokovaných a zbytek je dostupných. Takže když teď dám ten Iron Ore až sem, tak ho to zase začne vytahovat, protože už je v té dostupné části. Takže to je vše o módu Better Chess. Mělo by to být úplně všechno, co v něm je. Komplet všechny upgradey a všechny jejich funkce, které to má. Takže doufám, že začnete tento mod používat. Snad vás to bude bavit. Tady to nějak nesklízí? Jo, sklízí. Takže vám přeju hodně zábavy při používání tohoto módu. Mějte se. Thank you.